Tiangu my už jechali jsme vělo proti. A teraz víme, že v Tiangu bude 104 hodin. Je to možlivé, že scouting level zamkne témat, nad kterým pracujeme. Jen s kolego, já čuji, že my jesteśmy na místě. Rok jechali jsme tuto. Teraz dojechali jsme, zobačíme, co bude za 24 hodin. Z 21. marca 2012 tutaj na tom stadioně, tam po té druhé straně, seděli jsme s kolegou Liborem. Mařili jsme o tom, že by kiedyś tutaj na dole běgal náš závodník. Od tego času přejechali jsme 1000 kilometrů, zrobili setky spotkání s různými lidmi, s různými klubami. I teraz můžeme splnit marzenia ne tylko naše, ale tež chlapca, který v 29 letech zawsze marzil o tym grać na tym takým pięknym stadionie. I teraz, dzisiaj, tak naprawdę jemu się to marzenie wypełnilo.